Čaute lidi, já jsem Matt a vítám vás u novýho videa. Dneska to video bude spíš takový povídací víc takový ze života. A tématem toho dnešního videa bude menstruace u transkluků na hormonech. Budu to natáčet z vlastní zkušenosti, jak jste možná poznali už teďka podle toho úvodu. A natáčím to z toho důvodu, ne že bych chtěl mít vyšší sledovanost, ale protože si myslím, že je to důležitý téma, že je důležitý o tom mluvit. A zároveň to není téma, který by se úplně často někde objevovalo. Něco, o čem by se všeobecně třeba vědělo. Takže jsem se rozhodl to zahrnout aspoň tady mezi svoje videa na svůj YouTube kanál ke všem těm informacím a zážitkům, který jsem vám tady už natočil a řekl, abyste to měli aspoň někde o tom slyšeli, věděli, že pokud se vám, nedej bože, někdy něco takového stane, že se to netýká jenom vás a že prostě se to vlastně může vůbec stát. Protože za sebe si osobně myslím, že je lepší být připravený, než potom překvapený. Samozřejmě, ale jestli jste transkluci třeba v začátcích před hormonama, nebo jestli jste transkluci, kteří o trans tématu toho moc neví, tak nemusíte se děsit. Není to něco, co by se stávalo všem klukům bez sterilizace, je to spíš výjimečný, ale jak říkám, stát se může, takže lepší to vědět, než pak se zděsit. Já jsem osobně věděl, že se něco takového může stát. Ještě předtím, než jsem dostal hormony, tak jsem četl knížku od Skylera, což je americký youtuber, jmenuje se to Before I Had the Words. A on tam popisuje tu svou cestu úplně od dětství, až vlastně přes tu tranzici, až do doby, kdy už žije jakoby, v té roli a ten život, jaký od začátku chtěl. A on tam právě zmínil i to, že se mu jednou nečekaně vrátila menstruace, taky po několika letech na hormonech. A jak to vlastně bylo hrozný a tehdy, že byl na nějakým tripu s přítelkyní a se svou mamkou, takže nakonec ho od té trapné chvíle zachránila jako mamka. Ale celý to tam popisoval a já jsem byl v tu chvíli jako v šoku, protože mě do té doby vůbec nenapadlo, že když má vlastně jako transkluk hormony, že se mu něco takového ještě může stát, že jo, testosteron silnější hormon, takže by to mělo vlastně potlačit všechny tady tyhle ty věci. A přemýšlel jsem nad tím, že co bych sakra jako dělal v takové chvíli já. A vůbec jsem si to neuměl představit. A hlavně jsem doufal, že se mi to v životě nestane. Nicméně v hlavě už mi to pak zůstalo. A když jsem dostal hormony, když skončil tady tenhle ten cyklus a všechny ty věci, tak jsem nikdy nedokázal úplně vyndat z batohu jako vložky. Vždycky jsem mi tam nosil jako nějakou zálohu. A říkal jsem si, že jako je unesu, nepřekáží mi to. A radši je mít a doufat, že je nebudu potřebovat nikdy, než je nemít a pak je potřebovat. A proč jsem si říkal, že když na to nebudu nějak usilovně myslet a podobně, takže se mi to prostě nestane. No. Myslet si můžu cokoliv, že jo, ale úplně o tom nerozhoduju. A ano, i mně se stalo něco podobného jako Skylerovi. Stalo se mi to, když jsem byl 2 roky na hormonech. Bylo to na Vánoce, teď je to vlastně nějaký rok a půl zpátky. A i přesto, že jsem věděl, že se něco takového stát může, i přesto, že jsem věděl, že se to některým transklukům stalo, tak jsem byl hrozně vyděšený. V tu chvíli prostě vám začne znít v hlavě takovej ten výstražný alarm a pak jsem měl v hlavě jenom jako jediný. Musím jít na sterilizaci, musím se toho zbavit, prostě menstruaci už nikdy. A to bylo jediné, co jsem v té hlavě měl celý den. Prostě jenom to, že musím se okamžitě po Vánocích objednat na sterilizaci, musím se toho zbavit, menstruaci už nikdy v životě mít nechci, nebudu, prostě tečka, panika, stres. Pak jsem se nezvládl soustředit na moc jako jiných dalších věcí, nezvládl jsem reálně přemýšlet, nezvládl jsem si to v sobě nějak přebrat jinak. Prostě jenom jako, že tohle už nechci a prostě ne. Musím říct, že v tu chvíli mě dost zachránilo to, že za prvý to bylo před koncem i někce. To znamená, hnedka jsem letěl za ségrou, hnedka jsme píchli hormonální injekci. Za 2 dny to skončilo. Zachránilo mě to, že byly Vánoce, takže jsem nemohl nikomu z panice jako zavolat, hele, mám znovu menstruaci, udělejte si něco, pošlete mě k doktorovi, vytáhněte ze mě všechny ty orgány, které tohle způsobují. Takže to mě zachránilo taky. A třetí věc, co mě zachránila, tak bylo to, že v té době probíhala covidová pandemie. To znamená, odkládaly se všechny operace, že jo. I ty plánovaný, nový se nezařizovaly, pokud nebyly úplně nějak jako nutně potřeba. A já jsem vlastně tak nějak vnitřně, když jsem nad tím potom ty další dny přemýšlel, tak jsem došel k tomu, že jasně, můžu zavolat FIVkové, můžu si zařídit termín sterilizace, můžu tam jít prostě s nějakým papírem.
Ale oni mi ten termín teďka stejně nedají, protože teďka prostě neoperují a stejně budu čekat a stejně si, pokud se ten cyklus jako vrátil natrvalo, tím projdu v dalších měsících zase a zase, než se vůbec na tu operaci dostanu. A tak jsem si říkal, OK, nebudu to hrotit, stejně nemám co oddalovat, protože to neoddálím, stejně by mě teďka nikam nevzali. Budu si to v klidu reálně promyslet. Vzal jsem si sešit, napsal jsem si plusy a mínusy sterilizace, napsal jsem si otázky, které nemám dořešení a které bych chtěl dořešit předtím, než na tu sterilizaci půjdu. A říkal jsem si, že uvidím, co z toho bude převažovat. Hlavně, že taky uvidím, jestli to byla jednorázová akce, nebo jestli to přijde příští měsíc zase. Při další injekcí se to znova nedostavilo, což bylo fajn. Já jsem si říkal, to třeba jenom jako se mi to zdálo, nebo něco takového. Ale vlastně vynechalo to jenom jeden ten interval injekce, ale potom dalším už se mi to stalo znovu. A tentokrát už jsem si byl jistý, že se mi to fakt děje. A přišlo to znova. Už jsem byl teda jako připravený daleko víc než předtím. Ale znova přišla nějaká panika, přišel nějaký stres, ale už bez těch pocitů jako nutně musím jít na sterilizaci. A začal jsem víc promýšlet, jakoby co dál, co s tím budu dělat a co je pro mě důležitější. Nemít menstruaci za cenu toho, že bych mohl mít po sterilizaci třeba nějaký jako jiný problémy, anebo vydržet občas nějakou tu menstruaci, zvlášť pokud by se neopakovala před každou injekcí. A radši si odpustit nějaký další jako problémy, které by mohly a nemuseli přijít se sterilizací, ale to nikdy dopředu nevíte. A radši jakoby tohle to vydržet. A tak jsem se rozhodl, že to nejdřív zkusím řešit nějakým jiným bezpečným způsobem. A domluvil jsem si kontrolu na endokrinologii, nahlásil jsem tam doktorce, co se mi děje. A v první chvíli jsme mi upravili dávku hormonů. Řekl jsem, že tu sterilizaci pořád ještě neplánuju, že bych tam pořád ještě nechtěl, že bych se tady toho problému chtěl zbavit nějakým jiným způsobem. Takže jsme upravili dávku hormonů, z 3 týdnů jsme to srazili na původně 17 dnů. A já jsem si říkal, že to přece musí být v pohodě takhle, teď už jako budu mít testosteron hodně. To už přece jako porazí všechny ty estrogeny a další ženský hormony, co ve mně jsou. Bude to OK. Tak jsem začal brát ty hormony po těch 17 dnech, jak mi to paní doktorka určila. Píchl jsem je tak asi dvakrát a zjistil jsem, že mi tady tenhle ten interval úplně nevyhovuje. Ono docela dost dobře na sebe poznáte, kdy těch hormonů máte moc nebo málo. Já jsem to poznal třeba hlavně podle toho, že jsem měl takový divný návaly pocitů. Nevím, jestli bych tomu říkal tlak nebo puls, nevím. Ale takový divný pocit je, když se třeba bojíte a z ničeho nic vám začne hrozně moc bušit srdce. A cítíte to prostě po celém těle, to se nedá nevnímat. Fakt jako cítíte, že se potřebujete uklidnit. Jenomže mně se tohle stávalo na té vyšší dávce hormonů, i když jsem byl v klidu. Já jsem mohl ležet doma v posteli, číst nějakou úplně pohodovou, hezkou knížku, ani ne horor, kterýho se bojíte, a mně se prostě stalo tohle. A stávalo se mi to třeba dvakrát denně. Vždycky na začátku toho intervalu té injekce. A poprvé jsem si říkal, že hele, nějaký blbý období, málo jsem spal nebo něco. Pak jsem měl 2 týdny klid necelý. Dostal jsem novou injekci a ty první dny se mi to stávalo zase. A mně v tu chvíli došlo, že to je vlastně z těch hormonů, tak jsem si říkal, tak to ne, tak to posunu. A sám jsem si to upravil a posunul jsem to ne na 21 dní, ale na 19 dní. A čekal jsem, co to udělá i se mnou, i s tím cyklem, i se vším. A půl roku to vycházelo úplně hezky, cyklus se nevrátil. Tady tyhle ty stavy se taky ztratily a říkal jsem si fajn, tak jsem našel ten svůj interval. A všechno to bylo v pohodě a krásný a celého toho půl roku, až jsme pak jednou měli jet do bazénu s kámoškou a s rodičema, se ségrou. A já jsem zjistil, že v ten den, kdy máme jet do bazénu, tak mě končí moje injekce. A protože jsme se ségrou předtím málo potkávali a protože to vyšlo zrovna na víkend a protože jsem tam měl z Brna, zatímco oni měli pokračovat odinut a měli jsme se setkat až tam, tak jsem spanikařil, že já tam přece ale jako nemůžu jít na konci té injekce. Protože co když zrovna ten den se stane to, že jako se vrátí cyklus, co když zrovna ten den se stane to, že se mi prostě vrátí menstruace, kde mi tam píchne ségra hormony jako na lavečce v šatně, to přece nejde. Tak jsem se zbalil
a jel jsem za něma. Měl jsem v hlavě celý týden, co jsem na to přišel, ty myšlenky, že prostě musíme to nějakým způsobem vymyslet, abych já dostal tu injekci aspoň o den dřív, a jel tam prostě ráno s tím, že ty hormony už budou ve mně, už budou nějakým způsobem působit. A myslel jsem na to tak usilovně a tak moc, že věřím tomu, že jsem si ten menzes přivolal sám. Takže měl jsem večer plus minus nějakou hodinu až dvě předtím, než mi měla dát ségra injekci, a zjistil jsem, že se menstruace opět vrátila. A bylo to takový jako nepříjemný, protože jsem spanikařil i ohledem toho bazénu, i ohledem tady těchhle z těch věcí. To, že jsem si to přivolal psychicky sám, tak na to jsem přišel až třeba jako o dva dny později, v tu chvíli vám to prostě nemyslí. Takže jsme okamžitě letěli jako píchnout injekci a podobně. A jo, nezabralo to, jako zabralo to asi až po pěti dnech, ale bazén jsem zvládl. A vlastně v tu chvíli jsem zjistil, že jsem daleko odolnější, než jsem býval dřív, ohledně tady těchhle z těch věcí. Tím, že vypadám jako kluk, tím, že zním jako kluk, tím, že se můžu promenádovat po bazénu, bez trička, v pánských plavkách, tím, že už mě nikdo s holkou dneska nesplete, tak to hrozně moc působí na psychiku toho člověka. A na mě to působilo i ohledem věcí, jako jsou třeba menstruace. Takže i když jsem z toho byl ve stresu, i když jsem panikařil, i když jsem z toho měl zpátky pocity dysforie, který už jsem třeba celkem dlouho nezažil, i když mi opravdu nebylo dobře, tak jsem to zvládl daleko líp, než bych zvládl kdy dřív. A to byl takový moment, kdy jsem se od toho vlastně jako odpíchl a říkal jsem si, hele, ale díky tedy tomu všemu to možná nebude úplně až tak hrozný jako předtím. A možná, pokud se to bude dít jednou takhle za půl roku, tak bych to i zvládnul. Takže jsem nějak přežil bazén a říkal jsem si, hele, na tu sterilizaci prostě teďka ještě nepůjdu. Má to víc mínusů než plusů a opravdu, pokud se to nebude dít nějak často, bude to jenom takhle výjimečný, kdy se tělo jako zlehka pročistí a zase jako se dlouho nebude nic dít, tak to prostě zvládnu. Zařídím to tak, abych už nikdy nešel znova takhle do bazénu, ale jinak to půjde. Takže tady po tomhle tom, i když jsem pak zpětně věděl, že jsem si to přivolal psychicky, že jsem si za to mohl sám, jsem posunul dávku hormonů zpátky na těch 21 dnů, řekl jsem si, že zkusím, co to udělá, a že prostě uvidím. A žil jsem s tím, že se mi stane, že jednou za čas ta menstruace může přijít. A jo, zase se plus minus půl roku nic nedělo. A není to tak dávno, co to přišlo znova, po čtvrtý. A tentokrát, jako neříkám, že jsem to přešel jako by nic. Samozřejmě furt je tam ten pocit toho, že jste kluk, tohle by se přece dít nemělo. Ale tentokrát to bylo lepší než kdy dřív. A já jsem si v tu chvíli uvědomil, že vlastně jsem hrozně rád, že jsem na tu sterilizaci nešel, že jsem nespanikařil, že jsem si to promýšlel a že jsem se rozhodl, že tohle to nějakým způsobem zvládnu. Já jsem dřív, když jsem byl ještě před hormonama a když jsem řešil, jestli na to sterilizaci jít nebo nejít, tak jsem říkal, že na ní nepůjdu, že pouze v případě toho, že by to bylo opravdu nutné. A jako jeden z příkladů, kdyby to bylo opravdu nutné, jsem uváděl to, že by se mi vrátila menstruace. Ale teďka v současné chvíli, když se mi tohle to děje, tak za sebe můžu říct, že to pro mě zatím podstatným důvodem k tomu jít nechat si rejpat do břicha pro mě není. Samozřejmě, pokud by se mi stalo, že se mi to bude vracet před každou dávkou, jakoby injekce, pokud by se stalo, že se to vrátí v té původní síle, pokud by se stalo, nevím, něco tady z těchhle těch věcí, že se to prostě bude vracet často, tak ano, potom bych sterilizaci asi hodně zvažoval. Ale tím, že jsem pořád na hormonech, tím, že na mě pořád působí, tak se mi to teďka děje tak jako jednou za půl roku. A myslím si, že to je interval, ve kterým se to dá přežít, tím spíš, že to nemá tu původní sílu, nemá to tu původní intenzitu. Vlastně až posledně se mi stalo to, že jsem si třeba musel brát jako prášek od bolesti jeden. Dřív jsem jich sežral třeba 7 během 2 dnů. Takže je to daleko mírnější, než to bývalo dřív, a myslím si, že pro mě to prostě není důvod k tomu podstupovat tu sterilizaci, podstupovat nějaký rizika. A nedej bože, kdyby se pak stalo něco takového, jakože bych měl nějaký následky trvalejší, nebo by to nevyšlo tak, jak jsem si představoval, tak bych potom nechtěl žít s tím pocitem, že
jsem vlastně ale mohl jenom přežít jednou za půl roku náznak té nějaké menstruace, že bych to vlastně zvládl a že to nebylo tak hrozný. Ale teďka si musím prožívat, jo, něco. Takže jo, to bylo asi to hlavní, co jsem tady v tomhle tom videu chtěl zmínit. Pokud se vám něco takového stane, tak zkuste se nad tím pořádně zamyslet. Zkuste si říct nějaký plusy, zkuste si říct nějaký mínusy, zkuste si říct, jestli je pro vás opravdu tak zásadní nechat do sebe rejpat, protože přece jenom sterilizace je hodně velký zásah do těla člověka. Je to zásah do břicha, je to zásah, při kterým vám můžou nějakým způsobem hnout s nějakýma jinýma orgánama. V tom břichu vám zůstane nějaký volný prostor. Je to prostě jako zásah do zdraví člověka, nehledě na to, že nějaký hormony člověk potřebuje. Myslím si, že zrovna v současné době, kdy je to takový nejistý i s politickou situací, tak nejsem si jistý, jestli by v takové době někoho zajímalo, že jste trans člověk a že potřebujete mít nějaký hormony. Tím nechci děsit zase ty, kteří už s tou sterilizací prošli. Ale opravdu, pokud to ještě nemáte za sebou, tak zvažte všechny možnosti. A nerozhodujte se jenom na základě toho, že teďka jste spanikařili a teďka jste ve stresu. Spíš si to promyslete tak nějak jako racionálně. Ono není kam spěchat. Vždycky na to můžete jít, ale zpátky už to potom nevezmete. Takže myslím si, že je fakt důležitý tohle si to promyslet. Za sebe jsem chtěl říct, že se s tím dá žít. Pokud mě to má potkat jednou za půl roku, tak mě to jednou za půl roku potká. A jediný, co mě teďka štve, je to, že si musím hlídat konce injekcí. Musím počítat s tím, že se to na konci intervalu injekce může stát, takže musím počítat s tím, že si neberu třeba úplně světle béžový kalhoty, ale spíš nějaký tmavší. Kdyby náhodou, tak jo, chápeme se. A jo, jako otravuje mi to život, to, že musím myslet na tohle. To otravuje mi život to, že když teďka chodíme častěji do bazénu, tak musím myslet na to, aby to zase nebylo posledního půl, tři čtvrtě týdne před koncem injekce, protože co kdyby se náhodou stalo, ať to nemusím trapně odvolávat tady kvůli tomuhle tomu, protože už i to se mi stalo. Ale pořád je to pro mě vlastně maličkost. A to by bylo asi tak nějak všechno tady k tomuhle tomu videu. Samozřejmě pokud máte k tomu tématu nebo i mimo něj třeba nějaký otázky, tak to na mě klidně sypte, ať už tady v komentářích nebo na Instagramu nebo kdekoliv. Rád vám na ně odpovím. A jo, mějte se hezky. A vidíme se zase u nějakého dalšího videa. Čau.